Usaď se pohodlněji, dneska se smíchy neudržíš. Protože začíná nová challenge Multidu. Oh-oh. Oh no. Tyjo, to je přece pálivé chili. Moni, ty máš alespoň štěstí s velikostí. Není co dělat. Tuto ohnivou směs budeme muset vypít. To je žavá výzva dneska. Dokonce se mi rozpálila i hlava. A teď já. To je strašně ostré. Honem, naléhavě, potřebuji protijet. Mléko je fajn. Teď už je to lepší. Holky, možná, že to zvládnete beze mě? Ne, ne, Lily, nepij svůj drink. Zavolejte hasiče. Aha. Neboj se, Lily, můžeme se obejít i bez nich. Děkuji. To jsou extrémní výkyvy teplot. Takové malé hubabuba, to není fér. Nůžky rozhodně potřebovat nebudu. Ale žvíkačka je i tak vynikající. A krásně se mi vejde do pusy. Už vidím, jaká obrovská kula se vyklube z mého hubabuba. Nůžky jsou velmi praktické. O, skvěle. Aha. Lily, pojď, dám ti ještě. Co se děje? Vypadá to, že skoro bouchnu. Bombastická žvejka. Pojď ke mně, má malička. Co? Ne, říkala jsem ke mně. Okay, here we go. A, tady jsi. Oh, no. Gotcha. Ahoj, holky. Teď kousek odšmikneme. Evidentně byl moc velký. To je lepší. Jak výborné. Moniko, kam letíš? Kolo ještě neskončilo. A co s tím máme dělat? Myslím, že už vím. Ach ano, marmeláda. Stačí jen trochu zvětšit velikost. To je lepší. Jen se podívejte, jedlá maska na obličej. Nyní, když jsem se stala ještě krásnější, můžu se posilnit. Praktické a vynikající. Zajímalo by mě, co mám já. Něco dost těžkého. Nebojte se, jsem v pohodě.
mu teda říkám velikost. Je čas si dát marmeládový koktejl. Velmi osvěžující. A tohle je na desert. Pozor, všichni se připravte. Marmeládový ohňostroj. Myslím, že si to zasloužím. To je výborné. Nemůžu se nabažit. Sbohem, dieto. No proč mám zase nejmenší porci? A já mám největší štěstí ze všech. A medu mám taky hrozně málo. Ale je to výborné. Teď to zkusím já. Přidáme med. Jak je to sladoučké? Budu se oblizat i prsty. Dej bacha, aby si se neukousla. Ještě zbývá tolik medu. S ním ještě do poslední kapky. Vypadá to, že jsem se asi trochu ušpinila. Minutku. Tak je to lepší? Moment. Teď vypadám úžasně. A teď se trochu posilním já. Lily, pomůžeš mi? S radostí, Moni. Otevři pusu. O, tak je to mnohem chutnější. Díky, Lily. Co pak to tu máme? Čokoládový diamant. Mám nápad. Teď se podíváme znovu. O ne, to byl špatný nápad. Tak výborné. Yes! Okay. Teď já. Yes! Come on! Wow! Lahodné. I love you. Myslím, že mi chybí nějaké šperky. Je to lepší? A jíst můžete kdykoliv. Myslím, že vedy máte čokolády až moc. Musíme nastolit spravedlnost. Zmizel můj diamant. Nenechám nikoho, aby mi kradl moji čokoládu. Vrať se na místo, Lily. Wow!
prostě mi taje v ústech. O, to jsou nuggetky. A zase mám největší smůlu na porci. Myslím, že s omáčkou by to bylo ještě lepší. Měla jsem pravdu. Lahodné. Zkusíme to. Zkus to s omáčkou, Moni. S radostí. Aha. Jak chutné. Můžu ještě? Jasně, Moni, pro tebe cokoliv. Na mě žádná omáčka nezbyla? Oh. Máme dost omáčky pro všechny. Hey. Vypadá to, že se to docela přehnalo, Lily. Ale i tak je to výborné. Tam má prostě brutální apetit. Oh my God! Doufám, že i nás nesní. What? Yeah! Oh no! Hey, you. Nesnáší modrý plesnivý sýr. You. Nemůžu kolem němu dýchat. Hey, you. Oh, really? To je tak nechutné. You. S tím musím něco udělat. Ten sýr je tak protivný. Stejně ho budeme muset sníst. Fuj, jak odporné. Nechci ho jíst. To je nechutný. A ještě ke všemu strašně smrdí. Z toho smradu se mi točí hlava. Kousek zkusím. Prej kousek. Zdá se, že ten sýr dovedl Mary k šílenství. A stala se z ní myš. Tady budeme potřebovat pomoc skutečného dravce. Hej, Andy, ty jsi nás zapomněl, nebo co? Jo, jo, dělej. K vítězství už zbývá málo. Tak, pojď sem. Paráda. No tak pojď. Pojď, pojď. Paráda. Dobrá, už mě to nebaví. Teď ode mě dostane. Co děláte? Já jsem jen zjišťoval, jestli vaše cena funguje. Jdeme na to, malujte. Herní konzole. Super! Za to stojí bojovat. Uklidni se, Lily. Můj obrázek je skoro hotov. Yeah. Ach ne. Všechno jsem zkazila. Nemá cenu pokračovat.
I když ještě není vše ztraceno. Mám sešitový papír. Kreslení po čtverečkách je mnohem jednodušší. To vypadá jako kresba prvňáčka. Ale Lily to má hezký. Musím nad ní vyhrát. Ještě to chce nějakou barvu. Modrá je perfektní. Musím jí zastavit. Aha. S bohem, barvičko. Co je to sakra? Ten, kdo to udělal, bude mít smůlu. Možná, že nám to radši zkontroluješ? Já se snažila. Jo. Přiznej to, Andy. Moje práce je nejlepší. Aha, Mary, modrá barva je na místě. Jasný. Chápu. To je vaše práce. Je čas na pomstu. Co to děláš? Přestaň. Je skvělé si dát barevnou spršku, že ano? Mary, gratuluji, vyhrála jsi. Super, konzola je teď má. Budeme hrát společně. Páni, to je tak zrušující. Wow, Andy, to si budeme pamatovat. Nové kolo, nová cena. What? Co to děláš? Ukážu vám trik. Voilà, to jsou zlaté cihličky. Tyjo, to musí stát celé jmění. Těžké. Dobrá, začněte. Čas letí. Here we go. Budeme si muset pospíšit. Zajímalo by mě, co se stane, jestli dostanu všechno to zlato já. Asi se budu od rána do večera koupat ve zlatě. A koupím si všechno, co chci. Raději, kdyby se vzala štětec, snílku. I když, čím méně soutěžících, tím líp. Zbývá posledních pár tahů a obraz bude hotov. Lily mě zase předhání. Budu muset na ní dát švába. Hej, nesnáším hmyz. Teď ji předhoním. Ještě jí pro jistotu vezmu žlutou barvu. Pojď, pomůžu ti. Děkuji, Kate. Kam zmizela moje barva? Dobrá, vezmu se na tu oranžovou. A to má být zlato, jo? Smutná imitace. Moje kresba je k nerozeznání od originálu. Poslední minuta. Stop! Ukazujte obrázky. Nic jsem nestihla. Jej. Mary, to je propadák. A co moje práce? Nevypadá jako zlato. Ale Kate? To je prostě mistrovské dílo. Vyhrála jsem. Bubnování. Hurá. Cihly jsou tvé. A kde jsou? To bolí. Chudinka, svou cenu nezvládla. Stejně to zlato je moje.